Dobrý den, pojďme se podívat na zcela novou funkci, která vám umožní vkládat navržená otopná tělesa v programu Protech do výkresu CatConu. Tady mám tepelné ztráty nebo výkony v programu Protech, kde už jsem si spočítal ztráty, potřebné výkony, mám tady jednotlivé místnosti, tady jsem si navrhnul konkrétní otopná tělesa, takže třeba tímto způsobem, tady je vidím. A teď potřebuji tyhle ty tělesa rozmístit ve stavebním výkresu. Tak to uděláme tímto způsobem, že já si tady přes to tlačítko CAT uložím ten navržený seznam těles, takže třeba tělesa. Uložíme. A půjdeme teď do výkresu CatConu, kde si tady pomocí správce otopných těles nejprve připojíme ten potřebný seznam těles. Já tady mám vlastně tři podlaží, budu to vkládat do všech třech pater, tak to celý takhle vyberu. A tady tím tlačítkem si přidám ten navržený seznam těles právě z protechu. Máme tady. Všechna tělesa se nám tady načetla, můžu to různě třídit, koukat, jak to vypadá. A když si tady kouknu třeba na první podlaží místnost 102, tak se mi rovnou takhle označí. Můžu na to dvojklikem cvaknout, aby se mi to i jakoby nazoomovalo. Tak se pohybuju vlastně ve výkrese a tady v tom okně jakoby separátně, že nad tím mám plnou kontrolu. A tady vidím, že bych tam potřeboval do téhle místnosti vložit nějaký deskový těleso. Takže tady si cvaknu na deskové. No a hned vlastně někam vkládám, umisťuju to těleso, jak potřebuju. A mám nastaveno, že rovnou vkládám i popis, natočím, případně dám Enter a hned se mi to přeplo na další místnost, v mém případě tady tu 103, tam opět bude deskové těleso, takže umístím třeba tady takhle pod okno, natočím, dáme si tam popis. Tady mi to skočilo na koupelnu, takže tam budou nějaký žebříkový, trubkový a tímto způsobem vlastně pokračuju dál. Takže je to takhle plně zautomatizovaný. Všimněte si, že vložená tělesa už mám šedivě, rovnou vlastně tady zaškrtnuto, tudíž už jsem je použil. Můžu to odškrtnutí zrušit a vložit těleso znova. Případně, jestli třeba chcete místo tady těch žebříkových těles vkládat nějaký trošku jiný symbol, jiný značení z té databáze, tak si to všechno tady můžete přes tady to nastavení přednastavit. Já třeba vidím, že tady mám třeba pro trubkový tělesa nějaký speciální radiátor 1. To je přesně označení, jak je to v databázi CatConu, knihovně značení. Tady si navíc můžete zatrhnout, tady mám popsat tělesa ve výkrese plus nastavení tělesa, to jsou tyhle ty popisky, a nějaký další nastavení, případně tvar popisu a tak dále. No a potom vlastně používám jenom tady to, ty tlačítka desková, trubková, fankoily, článkový tělesa, už je to všechno přednastavené. Kdykoliv si můžete třeba do toho projektu připojit třeba z další seznam těles, tenhle ten odstranit a tímto způsobem s ním pracovat. Nebo používat tenhle ten nástroj i jako takový přehled. Když se kouknu třeba na místnost 210, dvakrát na to cvaknu, teď se podívám na koupelnu třeba v tom dalším patře a takhle si to procházím a můžu i pořadí těch těles vkládání přeskakovat.